Tak asi bych řekl, že první třetinu jsme byli hodně lepší než Kladno. Možná bychom skočili na 3-1, tak by se ten zápas vyvíjel jinak, ale potom samozřejmě nás zostalo kolem častý vyloučení, pak už prostě nebyla síla. V tom závěru na to, aby jsme to dokázali srovnat a odvíjet si nějaký bodík. Tak my jsme nastoupili do zápasu dobře, jak už tady bylo řečeno, jsme tu první třetinu s velkou klikou přežili za toho stavu, jaký byl, takže jsme z toho zápasu úplně nevypadli. Říkám, jsme mohli prohrát 2-3 góly, no nestalo se, do zápasu jsme se vrátili a pak s trochou štěstí jsme přidali na bojovnosti a ty body jsme urvali.